Ahoj, dneska se budu věnovat tady tomu stroji Minolta Dynax 7. Je to poloprofesionální analogová zrcadlovka. Taková hezká, velká, masivní. Líbí se mi. Ale je špinavá úplně jak prase, jak vidíte. Takže bych ji rád bych ji udělal údržbu. Protože bych s ní chtěl taky něco vyfotit. Všude má nějaký přepínače, tlačítka. Všude, kam se podíváte. Dokonce i tady pod poklopem. Se mi líbí asi nejvíc na něm, tady ten poklop. Na magnety. No. Vidíme, že špína je úplně všude. Jako první si ho vyzkoušíme. Ať víme, s tím můžeme počítat, nebo to něco dělá vůbec. To je schránka na dvě baterie CR123 na 6V dohromady. Já ji sice mám, ale nechci si je vybíjet, aby mi vydrželi, až budu fotit nějaký film. Tak jsem si udělal tady takový adaptér. A teď nevím. Jo, takhle. Takže tady je připojení na ten bateriový držadlo, takže toho využiju. Zapnu to. Press adjust to sit that on the team. Takže zatím to vypadá, že to funguje. Jenom je to vyresetovaný, protože tomu asi chcíplá záložní baterka. Fotoaparát je z roku 2000, plus minus. Tady je menu. Menu obsahuje 35 položek. A jazyk se tam dá nastavit, třeba japonština. Necháme angličtinu radši. Je ten displej takový jakýsi bledej. Na těch fotkách na internetu to bylo takový kontrastnější. Tohle by měla být historie parametrů expozičních. Je to vymazaný. Mělo by to jít i otočit na stojato. Jo. Jinak tento fotoaparát mi nikdo nedal, ten jsem si vlastnoručně těmahle rukama vyhrabal z kontejneru. No a v tom kontejneru to samozřejmě bylo bez objektivu, protože objektiv je už dneska asi dražší než to tělo, které už je za Zenitem. Za Zenitem, ale ne za tou značkou fotoaparátu. Takže, co jsem chtěl. Zrcátko zrcátkuje. Má to docela malý sériový číslo. Asi to bude jeden z těch nejstarších. Tak. Začneme rozborku.
Spodek máme obnažen. No. Smetí z dětí. Převod ozubenýma kolečkama, nevidím tu žádný hřebínek. To je dobře. Tady to vypadá, že by to mohlo být datum aj. No. Tady je deska od Blesku. Kondenzátor. Takový samolepící taková guma. Tak rozor rozblemtaný. Lepivý ze všech stran. Obou stránkách. Co mi z toho povypadávalo? Pružina mi z toho vypadla? Ozubený kolečko mi z toho vypadlo. Dobrý. A ještě jedna pružina. Přepínání režimu blesku. To je připojení toho zadního panelu. Displeje a tlačítka.
Display tak velký, že to vypadá skoro jak digitál. Tady je vidět připojení podsvícení, indigo podsvícení. To jsem ani neukázal, jak to svítí hezky. Jestli bude ještě fungovat potom, tak to ukážu. No. Tlačítka. Display je připojený tady a tady. A je to takový už... Nevím, jestli je to nějaký to je konektor. Když to měl slabý kontrast, jestli to je nějaký, jsou tam přechodáky někde. Tady je i mikrofon. Ne, to je indukčnost nějaká. To je asi zdroj pro to podsvícení asi. Piezoměnič to pípá, když to ostří. Tak, to je zadní kryt. Pačítko. Tam to střevy tačítko tady třmínkem zajištěný, jinak tohle je tam přitavený, to ani nejde rozdělat. To se musí očistit. Dobře, protože to bylo pogumovaný a z toho už je úplná patlanina. To musí i pou očistit. Škoda, že to nejde rozdělat, no tady to s tím skoro nejde točit. S tímhle. To jsou nějaký ostřící režimy nebo oblasti ostření nebo tak nějak. Tak, co mi z toho vypadlo? Sklíčko s okýnkami vypadlo. No, to už je zajímavější. Tady je vidět ta záložní baterka. To je maglajs. A smetí je všude. To je sajrajt. A to v tom kontejneru bylo čisto, tak to muselo být... To muselo tak špinavý už hodit do toho. Borec. Hodil to tam borec, protože tam bylo jeho jméno napsané ve vnitřku. V tom foťáku. Vidíte tu někde ještě šroubek? Já teda nevidím nic. Tady je to prasklý. Tady je prasklina, tady je to taky prasklý. To je možná tím, jak s tím mrdnul do toho kontejneru. Nejde to.
To vypadá, že to drží tady na tomhle. Tam bude určitě šroubek. No jasně. Už to leze. To jsou zvědavej, co zas utrhnu. Jednou jsem komu si opravoval digitál a utrhl jsem mu snímač z toho flex kabelu. Ach jo. Nejsou opraváš foťáku. Dělám to jenom tak pro legraci. Jo, tady už se cosi vylomilo z plastu, bezvadný. Hlavně žádný prudký pohyby, nebo fakt něco urvu. Už to nejde. Teď už to fakt je na doraz. Možná by neškodilo to odpojit třeba. Třeba takhle. Co bych ještě odpojil? Ta špína všude, všude, v celém foťáku. Odšroubujeme kryt bleskovité desky. Pěkný. Změříme kondenzátor, to v něm je. Nerad bych dostal šlehu od něho. V, krásných. Tak musí se to nějak vybít nějak rozumně. Ne šroubovákem, to by se ten šroubovák mohl k němu přibodovat. Místo kondenzátoru se vybila baterka v kameře. Jak je na tom? Pořád je tam 11 V. Moc velký odpor, 146 kg, to chce tak polovinu. To už je dobrý 10 V. Tam vede napájení do foťáku, takže důležitá věc. Tak. To vede taky do všech stran. Sem to vede, sem to vede, sem to vede. To je nerozebíratelný. To bych musel tady odlepit. Tady odlepit, nějak to tady vytáhnout. Tady odlepit. Tady odlepit, tady to vytáhnout všude. Pak to tady zvednout. A pak mi mohlo teprve udělat tady ten vrch celý. Takže to jsme asi skončili s rozebíráním.
protože já to nemíním zničit celý. Tak si aspoň prohlídneme, jak to tady vypadá ze spodku, ty ovládací kolečka. Mělo by se to točit jenom po zmáčknutí tlačítka. Vidíme, že se to točí i bez toho. Jo, teď se to zafixovalo. Zmáčknu tlačítko. A je to zafixovaný pořád. Jo, už. To je zřejmě kvůli tomu, protože to je dvojpatrový, a aby se vám neotáčelo a i tady tohle. Musíte prostě... Tady jedno kolečko, tady druhý. Aby se vám neotáčeli zároveň, tak je to takhle. Pojištěný tlačítkem ještě. Tak aspoň záložní baterku si zkontrolujeme. Asi bude vybitá. Úplně vybitá. To bych chtěl vyměnit. Tak. Doufám, že to není akumulátor. A je tam něco napsaný na ní. Aha, je to 3V akumulátor. Nevadí. Zkoušel jsem ho nabít, nepovedlo se. Nabil se jenom na 0,5V a hned to spadlo zase dolů. Vrátím to tam zpátky a nazdar, to bude fungovat i bez ní. Tam jenom na udržení datumu a času bez tak a na tu historii. Jako, když to používám jednou za 10 let, tak myslím si, že záložní baterku tam ani nepotřebuju. Naposledy jsem fotil analogově, tak před 16 rokama. Když jsem byl na výletě v Karlových Varech, tak jsem si tam vzal ten starý sovětský foťák Zorky 4. A s tím jsem tam nafotil. S tím jsem tam vyfotil jeden film. Celá se to aj povedlo, ty fotky. A od té doby jsem nefotil. Analoguje, jak fotím digitálně pořád. Třeba jsem to jenom blbě nabíjel, jsem to nabíjel z baterky. Když jsem ho hledal, jestli se nedá koupit, tak mají ho v některých obchodech, ale nemají ho skladem, takže to je mi předplatný. Tady, když jsem odělal to očko, tak to šlo i odklopit. Prohlídneme si, jak to vypadá ze spodu, tady jsou ty kolečka. To bych mohl odšroubovat a vyčistit to tam z vrchu. Ty peníze v rámci tvojí rodiny, takže teplo, jídlo, prostě ošacení a takhle, ale takhle to máš. A najednou se tam musíte stávat to, že no, teplo... Tak jedno kolečko mám vyčištěný. Je to trochu rozdílné mezi vyčištěným a nevyčištěným. Docela to jde poskládat, nejde to poskládat špatně skoro, takže... Je to docela v pohodě. Jdeme na další kolečko. Moc vydření to není. Není to komutátor z motorku. Ale nějak je ten foťák opotřebovaný docela dost.
Borec byl asi fotograf. Nebo náruživej amatér. Jo. Kuličky vyndáme. Ať se nestratí, jo. Další kulička. Družinou. Co tam bude, měla být jedna někde, ale není. Tady jsou dva kartáčky. A tak je to blbůvzdorný, to dobrý. Tady už jsou dokonce i náznaky jakési koroze nebo oxidace. Pan bývalý majitel věděl asi, proč ho vyhazuje. Protože ho špatně skladoval. Kdyby ho měl v brašně, v obyváku, asi by to takhle. Nebo já nevím, co to udělá. Já nevím, co to udělá za 20 let. Třeba to taky zoxiduje, i když je to v brašně, v obyváku. Záleží na podmínkách. Třetí kolečko. To nic oxidovaný není. Ale špína v tom je. Tady se nám vyjevilo to místo s tím ulomeným závitem. Takže to si musíme přelepit. To bude určitě držet. No. Tady je to celý prasklý. To chce trošku víc. Nejlacinější vteřiňák, který existuje z Kiku, za 25 korun 5 kusů, ale lepí jak čert. Líbí se mi na něm, že na rozdíl od ostatních vteřiňáků, když někde udělám kaluš, tak se to nevypaří, ale zůstane to tam a je to takový podobný jak epoxid.
Takže tomu věřím, že to udrží pohromadě. Dobrý, ujde to. Kolečko se točí. To by mělo být zaháknutý tady. Tady toto nějak. Jo, tohle. Takhle. Mám to správně? Asi jo. Hej, na tohle. To je šílený. Tady je několik vrstev těch flexibilních desek a je to tam přes sebe různě přeházený, připájený na sobě a to rozdělávat nebudu. Nejsou zase takový blázen. Teď se podíváme, co je hezkýho tady pod tím bajonetem. Bajonet typu Sony A. Tlačítko. Taky špinavý, hezky. Takže tady je pohon ostření, tady je pohon clony v objektivu. Tu je ještě hezký, jo, a to je tak všechno asi, jo. Propojení s objektivem. Všechny motorky jsou v těle fotoaparátu. V objektivu není nic, podle mě. Ostření clona. A zoom tam není. Zoom se ovládá ručně. Takže to je všechno. Tady jsou nějaké distanční kroužky. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Raz, dva, tři. Raz, dva. Jeden jsem ztratil? Nebo nemůžu počítat? Já to rozbiju. Hlavně si ze mě neberte příklad a nerozebírejte svoje fotoaparáty, které chcete ještě používat. Tady je nějaký pokrčený ten kroužek. A teď mi spadl na zem. Juu, to je veselé. Juu, a teď mi spadla i pružina. Co budu dělat? Našel jsem pružinu a i kroužek, je to dobrý. Dám to tam zpátky. Nebo nedám, nebo nevím. Tak. To musí být přesně sestavený, jinak to bude třeba fotit rozmazaně. Protože ten detektor toho ostření není na filmu, ale je tady někde v tom optickém hranolu. Když to bude špatně. Když nebudu mít technicky perfektní fotky, tak umřu. Ježišmarja. Vidíte, jak dopadl Miroslav Tichý. Ten fotil na fotoaparát vyrobený z roličky od hajzl papíru. Závěrku si natahoval gumou z tepláku. A jak dopadl? Je mrtvý. Potom musíte fotit přesným foťákem. A musíte mít technicky dokonalý fotky.
Tohle nevím, jak tam bylo, to tam být nemusí, že jo? No a jak jsem říkal, je to navrhnutý tak, aby to nešlo poskládat špatně, takže jsem to složil. Ještě bych chtěl rozebrat tady to soukolí, protože je to plný smetí. Tady je to vidět. Zapadne to, mělo by to zapadnout. Pořád spolíhám na to, že to nejde blbě složit. Ale tak všechno jde, když se chce. Jo, už to zapadlo. A i se to točí. Povedlo se. Zašroubuju to a bude to vyřízený. Zrcátko je zasviněný. Já už jsem ho nahrubo čistil, ale pořád je špinavý. Ještě, že tam není snímač. U kinofilmu si to s tím čištěním nemusí zase tak přehánět. Až to bude složený, tak si otevřu závěrku a vyčistím to i za něj. Tu promítačku, jak tam promítá datum a čas, co tam je někde ve vnitřku taky. Tady ty optický čidla hlavně vyčistit. Údajně tam má být i nějaký ultrafialový nebo infračervený nebo co čidlo na počítání snímku. Ono to jenom nepočítá bzučení motorku, ale počítá to skutečný snímky. Abyste mohli přesně si to posunovat dopředu, dozadu. Kvůli dvoji expozici třeba nebo něčemu. To fakt bylo někde ve stodoli jako zarážka pro vrata asi. Existuje ještě minolta nebo už ji zakázali? Já mám takový dojem, že tady po tomhle modelu z toho udělali tu konicu minoltu a potom po nějaké době to přestalo bavit úplně. Tak se na to vyprdli. Tak, teď nastane ta největší legrace z hlediska čištění. Já nevím, proč to pogumovávají, když ten plast je takový
s takovými třpitkama, taková noční obloha, to je, že je to čistý. Oni to pogumujou. Oni se ho dopali, co? Tak to dělají proto, aby to za chvíli člověk vyhodil, protože kdo chce používat lepkavý verk, no tak jim to vyšlo. Když to vyhodil až po 20 letech. No. Čím dál lepší. Myslím si, že si to asi vezmu do koopelky. Tady to šmudlat na stole, to nemá smysl. Sklédečka pro chytrý hlavičky. No jo, a kde vezmu chytrou hlavičku? Na vrtačce mám hlavičku. O, to je úplně blbá. Teďka... A je to. To jsem složil na poprvé, no. Jinak foťák jsem skládal na třikrát. Vždycky jsem tam něco blbě toho. Napřed jsem měl blbě dráty. Pak jsem měl tady zastrčený blbě ten plast. Pak jsem tam neměl připojený konektor. Ježišmarja. Doufám, že to bude fungovat, protože už jsem si koupil film. Musel bych si vzít jiný foťák. Kde jsou ty pružiny? Tady mají být pružiny. Aby to drželo zavřený. Tak. Tady jsou nabodlí na tom krytu. Tak. Ta guma je nějaká větší. To tam ani nenacpu. Zašroubuju to a bude to. Tak, a prád je složen a nezbyl mi ani jeden šroubek. Což ani nejde tady s tím papírem. Kdybyste někde viděli tenhle přístroj s jiným označením, tak to je proto, že minulota používala různé obchodní značky na různých místech planety. V Evropě používali značku Dynax 7. V Severní Americe používali značku Maxum 7 a v Japonsku používali Alpha 7. Aby se to nepletlo. Tak, můžeme vložit baterie. Jak to je? Tady je plusko. Jo. Jedna stojí stovku. To je hrozný. Jak je v tom litium, tak je to drahý. Fotoaparát pořád funguje, to je pozitivní. Display je pořád takový bledej. Ale tak hlavně, že to ukazuje všechny body, všechny pixely. Nastavíme rovnou datum. Co je teďka za rok? 2022.
8. To je skutečný datum. Ono to chvíli trvá, než člověk vyfotí celý film a než mu to někdo vyvolá. Jestli na to koukáte o Vánocích, tak to trvalo půl roku. No. To je nejlepší nastavovat čas. Když je tolik minut. A je to. Svítí to? Svítí! Druhý displej taky funguje. Bezvadný. Já jsem ho asi nezničil ani. Tady tímhle se automaticky aktivuje displej v hledáčku. Když se přiblížíte s okem. Teď tam nic nevidím. Je to vidět? Je tam co si vidět. Ale je to rozmazaný. Čím se nastavuje ta... Dáme si manuál a otevřeme si závěrku. Jo, tam je to vidět, ty systémy na spodku. Tam to ještě vyčistím. Drž. Ježíš, já to zničím. Závěrku potřebuju. Je to chlupatý. Ale je to čistý. Jinak. Teď si tam dáme film. Zatím jenom tak na nečisto. To je starý osvícený film. Značky Veselá barva. Jak daleko se to má zasunout? Nevím. ISO 200, to je správně. Tady to ukazuje čas a že by počet snímku. Tady to ukazuje počet snímku. Koupil jsem si objektiv světoznámé značky. Minolta. Tak můžem zkusit něco vyfotit.
Firmu Minolta založil pan Šašínký, takže v paralelním vesmíru může tady být napsaný Šašínky. Si úplně představuju tyho. Čau kámo, čím fotíš? Nikonem nebo Canonem? Já fotím jedině z Šašínky. Jak vytáhnu Šašínky? Kočky přede mnou začnou pózovat, aniž bych je k tomu vyzval. Automatika. No. Tady si máme nějaký automatiku. A vyzkoušíme ty automatické režimy všechny. Na malinkatým displejíčku to ukazuje počet vyfocených fotek. I když je to vypnutý. To je pěkný. Jak si s ním tak hraju, tak už jsem aj přišel na to, jak se nastavuje kontrast displeja. Dlouhým stiskem tlačítka display. Ku podivu. No. Nevypadá to hned líp. Má z něho radost. Pěkný foťák. Tak, dámy, pánové a jednorožci, máme fotky, můžeme se podívat, co nám Minolta vyfotila hezkýho. Pokud vůbec něco. Nechal jsem si to vyvolat v DM drogerii. A jo, něco tam je. Ulica. První fotka. Dobrý, no. Špatný světlo, no. Já vylezu z baráku a zatáhne se vždycky. Tak jsem zkoušel i to. Datum. Funguje to. Dobrý. Tady v tom krámě měli ještě nedávno Maxelky kazety za 25 korun. Jsem je tam kupoval vždycky. A nevím, proč jsem to fotil na výšku. Asi ty digitální demence. Tohle taky vyšlo hezky. Ostrá fotka na to, že jsem to fotil pod mě, to z ruky. To bych digitálem nevyfotil takhle. Tady tím digitálem bych to takhle nevyfotil, to by bylo rozmazaný. A hezký. No, to je ten samý případ. Taky pěkný, ostrý. Pořád jsme v podzámecké zahradě v Kroměříži. Papír je taky Fujifilm, takže celý je to Fujifilm. Toto nic. Ulice, no, špatný osvětlení. Synagoga taky v Kroměříži. To už je jenom model, protože originál spálili nacisti. Ten datum jsem chtěl použít jenom na jedné fotce, ale zapomněl jsem to vypnout, no, tak bohužel. Původně to bylo tady a teď je tam kulturák. Tady jsem si vyfotil javor, abych věděl, jak vypadá javor, protože tady to nikdo neví. Měl bych to ukázat paní starostce naší. Tady se pečuje o veřejnou zeleň tak, že vezmou motorovku a jdou uřezat všem stromům koruny. Idioti. Toto je můj pracovní koutek. Je to 2 měsíce a už to vypadá jinak. Ještě tady nemám ty repráky, reprobedny. Tady je retrokoutek. To je podexponovaný proto, aby ta
žárovka, aby ta obrazovka moc nesvítila, no. Aby to šlo vidět dobře. Hezký. Televize Siemens, tu jsem taky našel u kontejneru. Funkční. Dobrý. To byl takový pokus o takovou retro instalaci. Televize Siemens z roku 91 vyrobená v Rakousku. A bohužel od ní nemám dálkový ovládání, takže a je tam nastavený jas na maximum, takže se na to nedá dívat moc. Potřeboval bych to dálkový ovládání, že to je tak vzácná televize, že to asi nesaženu v životě. A video Toshiba B1, který jsem dostal. Tady ta fotka se povedla. To jsem ani nečekal. Se blbě fotilo. Když mám všechny ruce na foťáku a ještě to fotím tím foťákem, kterým jsem to fotil, no, to byste neuhodli, jak jsem to vyfotil. Ještě zepředu, no. Vidíte, že jsem to opravdu fotil minul to. Americký park Holešov. Toto tam mají, jako. No, toto je v Holešově, toto je ten krám, ve kterým jsem kupoval ten film, tady ten. To byl poslední film, který tam měli. Paní říkala, je to bída. Je to bída, no. Ale v Kroměříži tam ještě mají plný obchod filmů, takže ještě to není ztracený. A naproti tady tomu obchodu je obchod, ve kterém jsem koupil poslední kazety v Holešově nedávno. Umělecká instalace. To má symbolizovat útěk z dálnice do přírody nebo tak něco. No, toto jsou ty dálnice, které se tady stavějou furt 20 let, tady furt stavějou dálnice. Napřed z jedné strany, pak z druhé strany. Tady nějaký elektroodpad. Je to hezky takový teplý je to. To je nejlepší, když je to teplý. Proto to fotím analogově, aby to bylo teplý. A hezký ostrý fotky. Foťák funguje. A i blesk funguje, toto jsem fotil taky potom s bleskem. To je zase v Podzámecké zahradě v Kroměříži. Tady zkouška hloubky ostrosti, taky dobrý. Tady jsem fotil, tady to stavení jsem tady fotil. To se mi líbí, tady ten dům. Ten jsem měl vyfotit na výšku. A zase špatný světlo. Zase retro instalace. Ani to moc neořezali, já jsem počítal s tím, že to ořežou. Tady je docela dost místa. Nebo na spodku to nechali tak, jak to bylo. Aby neořezali ten datum možná. Pohled z našeho okna z obýváku. Ne, to není z obýváku, to je ze studuly. Hitlerovy dálnice. Stavějou se tady furt. Bez komentáře, no. Hanácká krajina, tady žiju. Jo, toto byl pokus o dvoje expozici. Napřed jsem vyfotil tohle, pak jsem vyfotil z monitoru tady ten nápis Kaktus veliký. A docela to vyšlo taky. Hezký. Funguje a jenom jsem to myslím fotil do toho, do prostředka. To trošku ujetý, ale nějak to funguje. Dobrý. Blbosti. Tady je alej na hřbitově v Kroměříži. To je nejlepší zahrada v Kroměříži, hřbitov. Tam mám do toho aspoň nikdo nekecá, tam to mám rád. Na těch hřbitovech.
Tady to jsem fotil se sáčkem na objektivu, protože to tady je takový divně barevný. Ale není to zase tak silný ten efekt. Já jsem si tam měl dát nějaký jiný sáček. To už jsem fotil, abych dofotil film. Ale tady vidět, jak je to pozadí hezky rozmazaný, když zaostřím na blízko. A to je všechno. A dostal jsem i CDčko k tomu. S digitálníma fotkama. Kdyby mě omrzeli analogový nese. Super. Já mám teda skener na to, na negativy, ale tak to je jednodušší to stáhnout z disku. Takže čau zase někdy příště.